Zdar lidi, vítám vás u nového videa. A jak jste mohli asi poznat, tak dneska jsem na Scootcampu. Tady už za mnou je hala, kde je airbag. Takže jsou to 3 dny, co jsme tady. Dneska byl balance contest. Prostě contest na balance. Což jsem teda nevyhrál, to jsem se ani nesnažil, já jsem to chtěl hlavně natočit, takže o tom šlo. Vlastně to je asi tak celý, chtěl jsem vás dát jenom do úvodu, co tady jsme a co tady děláme, samozřejmě tady jezdíme na koloběžkách. Je to tady super, už jsem tady po 6. Protože tu znám kluky a je to prostě sranda s nima, je to dobrý fakt. Jakmile sem přijedete, tak asi poznáte sami, každý má na to svůj náhled. A já vám to teďka ještě tady ukážu a potom možná i něco pojezdíme. Jdem na to. Čus. Hello guys, my name is Tomáš Pekar here and this is a Shimoga. What's up guys, what's up guys, this is Slovakia here, Slovakia here. Teďka točím. Nazdar. Děláš vlog? Jasný. Jo. Jsi chtěl na Scootcampu. Jo, jde to, jsem tu po 6. Já kde to bylo? Už tady po 6 to může být asi kurňa dobrý, ne? Co no? Ty kliky jsou jako na... Tak nemáš zlobit, pak nejsou kliky. Já jsem hodnej ten. Jo, jasně. Ale teď jdem tady řezat. Prýsku jde jezdit. Čárne, jestli bych vám neudělal nějakou krátkou přednášku. Špatná trefa. Ty vole, druhej, ty vole. Naoz ne. Hej, co to máš na čele? Já jsem gejša, píčo. Nahoře. Jak jsi tam dostal, Miky? Ty krávo, nevím. Běž na to. No. Miky, pojď. Miky, už je tady. Jsem dobrý, super má. Přes auto. Dělej. Smarta! Pojď, pozujem. Trcha byla příjemná. Jo, jak to hodnotíš? 11 z 10, musím se kámo sprchovat v plavkách. Tak to bylo na trhu, ale... Já nevím, co mám na to už říct, na tohle to. Takže jo, už jsme na chatkách. To je naše chatka. Je to dvojka. Už nám končí den. Tam se něco děje teďka. Takže jak to už tak bývá, tak tady se vždycky něco děje. Píču. Před chvilkou jsme se vysprchovali, takže to bylo taky dobrý. Až na to, že ty sprchy jsou plný pavouků, takže to je dost na prd. Ale jinak to jde, jenom na dámských teče jenom studená, takže to je na prd, ale na pánských teda teče teplá aspoň, takže dobrož. Ale tak no, tak jo, vidíme se zítra, zdar. Takže jo, vítám vás u dalšího dne, je ráno, teďka máme snídaní. Postely jsou tu suprvé, máme takhle palandy. Ten bordel trošku jako přehladně, to je prostě klasika, no. Ale jsme jako zatím tady nejčistší říkali aspoň. Moc tomu nevěřím, ale jo. Takže jo, už jsme v parku, teďka jsme tady u Flybagu. A tam nám začíná teďka strkanice,
to je vždycky jako takhle dopoledne, tak vždycky jsou prostě kontesty. Potom budeme mít zase volné ježdění a potom jdeme na oběd. Po obědě máme 2 hodiny pauzu a potom jdeme zase jezdit a v 6 jdeme na Véču. A chtěl bych vám jenom poradit, abyste sem jezdili. Vím, že to jako nejde úplně naplánovat, ale nejlepší je sem jezdit, když víte, že tu bude fakt hezký počasí. Protože my jsme tu zatím měli jenom hnusný počasí a kvůli tomu jsme nemohli jít třeba na wakeboard, nemohli jsme se jít zaplavat, protože byla prostě zima, nepřijeli nám sem ani hasiči nebo něco takového. Což je prostě naprd, že jo? Takže prostě rada pro vás, jezděte sem, když je tady prostě jako teplo a když je fakt jako léto nebo tak. Takže takhle a to je asi vše, jdeme si to užít. Čus. Takže jo, teďka jsme to tady dohráli a vyhrál jsem to, takže co dobrý. Takže jo, vidíme se potom. Čus. Jsme zpátky na chatkách, trošku jsme pojezdili v parku, až na to, že jsem se teda docela slušně vysekal při tom 3-6 bar přes fan. Ale jo, teďka nám zase začíná nějaký večerní tady hrátky. Nevím, myslím, že to bude nějaký jako rapování nebo něco takového. Což bude sranda určitě, což vám samozřejmě natočím. Takže tak, večeři byla zase skvělá, měli jsme brambory s kuřátkem, což jsem si fakt pochutnal. Takže dobroš, a myslím, že se můžeme jít podívat, co se tam děje. Tak jdem na to, čus. Radek jim zkus, my Radek jim zkus! Takže jo, nevím, jestli mě vidíte, zkusím se takhle jako nasvítit obličej. Ale já už jsem skončil ten večerní program, teďka je nějakých 9:45. A vlastně za 20 minut máme večerku, takže já se převlíknu do pyžama a půjdu spinkat. Takže jo, uvidíme se zítra. Čus. Takže jo, zdar lidi, vítám vás u dalšího dne. Dneska je pátek a dneska je den před závodama. A určitě mám v plánu, že se vás vezmu i na helmu a něco vám to tady můžu i ukázat nějak. Takže tak, jdeme na to. Čus.
Takže jo, konec dne, já už jsem teda tady sedím, tady odcházíme za chvilku. Takže dobrý, já jsem unavený, protože jsem jezdil fakt jako dlouho. Snažil jsem se prostě si najezdit tu jízdu logicky, takže snad to bude dobrý. Na flyback jsme se teda moc nedostali, protože nám ho nafoukli asi jenom dvakrát, což je docela škoda, ale chápu to, protože tady jsou žijou malí děti, takže se to nějak nevyvedlo. Na rezi jsem taky nic moc neskoušel, protože prostě mě nenapadaly triky, které bych mohl zkoušet. Jediné, co jsem tam zkoušel, byl bar twist, který jsem teda odjel, takže dobrý. A to je asi tak jako celý, no. Teďka míříme na chatky a jdeme na to. Takže čus. What we do here is go back, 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 back. Čau lidi, jsme na Scootcampu. Počasí nám bylo hezký. Tady jdou všichni děti. Jsem instruktor, jo. Tady máte tohle věc, jmenuje se to rybník. Tamhle je ještě. Kluci, pozdravte do vlogu. Ahoj! Čau! Čau, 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 škrt! Do vlogu, čau kluci, čau. Hej, Bařás, pozdrav do vlogu. Čau, ty šuldo. Ahoj. Čau. Vepřový knedlíků. Čau, kapitán Amerika. To tady nice. To je pecka bomba, super cool. Tady jsou pocestný. Čau, Filipe. Zdar. Čau, typu. Jak typu? Zdar. Aha, zdar. Takže jo, takhle bych to asi ukončil dnešní den před závodama. Vlastně dnešní den byl docela takový jako klidný, jenom jsme se hrotili na ten závody, že jo. Takže tak a teďka půjdeme na chatky, možná ještě budeme mít nějaký večerní program, ale to ještě nevím, když tak to natočím. Ale jinak už bych se chtěl rozloučit a uvidíme se zítra, jdeme na to, čus. Takže jo, dobré ráno, tady už stáváme, tam už balej kluci věci, takže dobrý, já se teďka tady obouvám, mám na sobě merch a jsem tak jakoby trošku vyspalej, ale ještě by to chtělo trošku toho spánku, ale jo, na závody to snad jsem ready a dobrý no, takže tak, my teďka půjdeme asi na snídaní, a pořádně se nadlábnem, protože potom už oběd nebudeme mít. Ale jo, myslím, že to bude dobrý. A potom půjdeme zpátky semka, tady si zabalíme, dáme věci k autu, ten nám ho odveze. A potom půjdeme pěšky do parku, tam budeme trénovat a potom začnou závody. Pořádně se to rozjede. Takže jo, jdem na to. Čus. Teďka začínají klasické sprinty na snídani, protože tam jsou wafle a ty chceme samozřejmě všichni. Takže teďka všichni čekáme, až nás zavolají na snídani a budou sprinty jak vadu. A jestli můžete podívat, že už tady čekají všichni. Už nás zavolají. Takže jako první vlastně balí ho kontest a tam se umístil Nepřenský Jiří a Šlapák Viktor. Dále půjdeme na druhy, tam se umístil Musil Být a Letko Matyáš.
Prkačka, tam si umístil Sedláček Tomáš a Šlechta Šimon. Yes. Takže jo, jde se to vyhlásit. Jdem se na to podívat. Soutěže, tak bych chtěl tady popřát všechno nejlepší k narozeninám tady Kubovi Vendovi, který má dneska Jako první teda vyhlásíme první skupinu a začínáme od třetího místa. A na třetím místě v první skupině umístil Jan Šiška! Yes. Druhý místo na první skupině se umístil Jakub Korbeláš! A jako první místo na první skupině se umístil Vojtěch Noel! Druhá skupina, třetí místo se umístil Filip Cirový! Jo! Hezky. Na druhém místě v druhé skupině se umístil Karel Marek Hruška! A jako první místo v druhé skupině se umístil Jakub Jahoda! Je nás 49 a jeden klučina se zlomil nohu. To nás mrzí. Jestli to tam dáš, tak tě zabiju, kámo. Jo, jenom ti to tak říkám. Že to je, jestli to tam dáš, tak jsi mrtvý.